Thank you.
Pojďte se otočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
vlevo. Hej, ale tak vieš do piči. Thank you.
Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Nemusíte. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte kruhový objezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně.
kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně.
novém objezdu užijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vpravo. Teď sjeďte.
Sjeďte vpravo. Držte se vlevo. Jeďte rovně. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. A potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo.
odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Konečně jsme na místě. Tak, chlapi.
Chlapi, nedáme si truck shot někde? OK, takže na parkovišti v Praze se dá to. Praze v Praze? Tak buď bude v Praze na parkovišti tam. Takže v Praze na parkovišti se dá sraz, OK?
fajn, vyrážíme. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo. Dorazili jste do cíle. Je na čase vyrazit. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd.
Jeďte rovně. Jeďte rovně.
otočte vpravo. Thank you.
vlevo a potom pokračujte ruky. Jeďte rovně. Držte se vpravo. Sjeďte vlevo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Odbočte vpravo.